říkala si hlavně po ránu. Co to máš? Počkej. Dobrý. Tak. Čest, včera jsme byli na Čapím. Běž. Včera jsme byli na Čapím, což je film, teda byl jsem tam já. A plno jako dalších lidí, já jsem tam byl sám. No a to je film, který je hodně psycho, protože je úplně jiný, je pěkný. Je to teda film o škaredých lidech v hnusném městě a je to pěkný film. Je to prostě robotový, který dostane vědomí a najednou prostě už je to všechno jasné, že jo, takhle to prostě bývá. Robot dostane vědomí a je to jasné. Natočil to ten samý typek, co natočil District 9 a District 9 byl pro mě zatraceně dost hezky dobrý. Jo, jako dost dobrý. A tohle bylo překvapivé taky v Johannesburgu, což jako je překvapivé, protože Johannesburg to je Jižní Afrika. A tím pádem tam, kde byl District 9, ne? A tam jsou vlastně ti policejní roboti a jeden z těch robotů prostě dostane nějakým způsobem, to uvidíte, prostě duši, spíš vědomí, on dostane vědomí a začnou se tam dít různé věci. Navíc ten příběh je úplně tak psycho, ale to je tak, ne, to ale pravda, příběh je takový obyč, ale ten děj je tak strašně psycho a tomu pomáhají herci, jo. Já jsem teda, kromě toho, že tam hrajou The Antwoord, plus minus správný název, jsem nevěděl, že tam někdo hraje, jo, DJ Ninja, nebo Ninja a ta jeho Yolandi, což je úplně psycho, ale největší psycho je, ty si říkáš, že jo, tam hrajou, to je fajné. Oni tam normálně, ty nikdy si netypneš, koho tam oni hrajou, ne? Já ti to řeknu, protože to psycho, to musíš vidět, aby si to dokázal představit. Takhle, to musíš vidět, aby si to dokázal představit. Oni tam hrajou sebe. Víc si neřeknu. Oni tam hrajou sebe. A to je psycho. A sedí tam. A kdyby tam nebyli ti dva, to je na to největší psycho, tak ten film nefunguje. To prostě ten film nefunguje bez těch dvou. Prostě tak, jak je to udělané, to je prostě, to je masterpiece. To fakt jako čím víc o tom filmu přemýšlíš, jako když jsem vyšel s kým, jak jsem si řekl, nevím, jestli bych si nazval to video, zajděte si do kina na Čepyho. Ale čím víc o něm přemýšlím, tím prostě je ten film hustší. To je na něm psycho, že je o něm hustší. Jo, fakt potom z těch herců, hraje tam, já jsem vůbec nevěděl, že tam hraje, Hugh Jackman, ne? Psycho, to je super, úplně tam hraje roli. A hraje tam dokonce i Ellen Ripleyová, Sigourney Weaverová, což je ještě víc psycho. A jsem si říkal, kdo tu jsem? V Johannesburgu teda jsem byl, že jo. Ale jakože ne, ale jako s tím filmem jsme byli v Johannesburgu. Což je takové hnusné město to, ale prostě fakt jako, jak to tam bylo takové úplně syrově ukázané, jako přehnané, úplně šílené, od války gangů a prostě, tak to tam prostě je. Úplně fungovalo, strašně to fungovalo. Fakt pěkný film. A tím, že vlastně to vidíš v kině, grafika tak prostě ta kvalita úplně těch vizuálních efektů je prostě tak jako v District 9, naprosto realistická, to je na tom to největší psycho. Že ty se děláš na Transformery nebo na želvy a vidíš tam úplně v tom tu Michael Bayovu ruku, jakoby ten vizuál je prostě pořád stejný a vidíš, že to je takové jako jo, hej, líbivé, ale nereálné. A tady to dělané takové syrové a pěkné, fakt to vypadá reálně, jak tam ten Čapy mezi nimi chodil a reagoval, to prostě se díval jako na dalšího herce, který tam prostě jako byl, nebo prostě robota, jako kdyby si řekl, jak to udělali, jestli jako si jestli tam je nějaký typek v modrém obleku, což jako byl, a toho udělali, ale prostě říkali si, to funguje, to strašně fungovalo, prostě je naprosto, nejde tomu filmu nic vytnout, takže já si myslím, že ho můžu doporučit jít si za ně do kina, minimálně se na něj podívat s dobrým pocitem, ale jak říkám, není to normální film, a The Antwoord, jako ti dva, Ninja a Yolandi, to prostě úplně pozadávají na jiný level, ne víš, neříkám, že úplně, oni jsou úplně over the top herci nebo tak, to prostě buď máš rád z těch klipů nebo videí, nebo je nemáš rád, jo, takhle většinou to na lidi působí, jsem si říkal, co to je, jsem debil, nebo ne debil, ale že on vypadal jak nácek, ten žen, to má, to esko je takové divné, a prostě to, a čím víc se díváš na těch klipy, tím víc se ti zalíbí ten jejich styl, protože tenhle styl právě i v tomhle filmu, takže pokud je vyloženě nenávidíš ty dva, tak se možná i ublíbíš, nebo aspoň, jak říkám, oni bez toho filmu by tenhle film nefungoval a to je na tom to největší psycho, protože oni jsou úplně jiní. Obzvlášť, když tam hrajou sebe, to je největší psycho.
Jako takhle, pozor, oni tam nehrajou sebe jako kapelu. Oni tam hrajou prostě... To prostě musíš vidět, to se zatočuje, říkal jsem si... To funguje, to normálně fungovalo, to bylo úplně krásné, takže pak se na to zajděte, je to úplně psycho film.